Zdravím všichni moje jméno Rokyze, já vás vítám u dalšího videa. <laughs> já budu přímě, to z nich strašně divně, takhle po dlouhé době to začne začínat takhle videa. <laughs> Takže tak, měl bych vysvětlit, kam jsem se poděl na tyhle dva měsíce. Ještě než začnu, tak ale, <laughs> ono už je to rok, ale vyhodil mě ze školy, jen jsem nikdy jsem zapomněl, že... <clears throat> že jsem vám to neřekl, tak i teď nedávno jsem si našel práci na částečný úvazek, takže budu mít víc času a víc peněz na to, aby se mohl dělat úplně nejlepší videa pro vás. Takže tak, proč jsem zmizel? Já jsem začal YouTube jen pro zábavu, začal jsem to kolem, když začal covid a já jsem byl doma a neměl jsem nic na práci, takže jsem začal jen tak dělat videa. A dřív jsem dělal videa jen pro sebe, protože na moje videa se dívali Dva, maximálně tři lidi. To, to byly časy. Ale uběhl rok a najdu vás, tady bylo kolem tisíce. 100, 200 lidí jsem měl na videu a ono, když si člověk podívá na dnešní YouTube, kde mistroví vydá video a má 50 milionů zhlédnutí za 24 hodin, což je pětinásobek České republiky, tak si řekne, že vlastně stovka není vůbec nic. Ale už jsem vlastně videa nedělal jenom pro sebe, ale i z části pro vás. Jak Když vydám video, tak se podíval do komentářů a tam mi všichni chválili, že. Ty, jak to, že máš tak málo odběratelů, wow, opravdu si užívám tvoje videa, wow. A ty si začátku řekneš, wow, jo, you know, I did it, já jsem to dokázal, OK, I did it. A snažíš se zlepšit víc a víc ty videa pro ty lidi, co pro vás víceméně. Další půl roku běhl a najednou 1500 lidí na videu. A zase víc lidí <laughs> říká, že wow. <laughs> a já nemám problém s tím, jak němu se chválit, ale spíš s tím že mě až moc valíte, Já budu přímo, já si to fakt zasloužím. Byl konec roku, je zima, několikrát jsem byl nemocný, neměl jsem energii a taky jsem pomalu měl syndrom vyhoření. Myslím, že by většina lidí souhlasila, že v každém videu člověk nemůže být energetický, chytrej, vyděšený, uu, jaký jsem. Ale přesto jsem se cítil blbě, že natočím horovku a nebyla. že by to bylo špatně jak natočený, to ne, ale není to, není to ten maximum, co vím, že vám můžu dát. Takže jsem se pak cítil hůř a další kvůli tomu, další výroku tomu nebylo tak dobrý a bla a tenhle. Když jsem vlastně natáčel jenom takový průměrný video, videa bych řekl průměrný, možná lehce na průměr. A ono v průměrný videa nejsou problém, když člověk natáčí vlastně každý den, takže nikdy prostě musí být, nemůže být to nejlepší video. Ale po posledním videu, co jsem vydal, jsem se cíš, spíš cítil nechuť a strach k tomu, abych dělal další videa, takže jsem si řekl OK, takhle to dál nejde, dám si dva měsíc pauzu. A když nebudu chtít dělat videa, tak prostě Seknu s YouTubem a končím. Radši bych byl, abyste se mi pamětěli, když jsem chtěl dělat videa, než když jsem se nutil dělat videa na YouTube. No, první týden nic, druhý týden taky nic, třetí týden člověk, člověk stane, jen tak vstane a řekne si, wow, já chci udělat video. Ale už před touhle delší pauzou, tak jsem si dal jednu kratší pauzu a tohle se mi taky stalo. A než aby jsem dva, dva mě týdny natáčel a dva týdny natáčel, tak jsem si řekl, že počkám ještě týden. A uf, uf, já jsem měl hodně nápadů, co jsem chtěl natočit. Taky v horovky vycházel další. Ten, já jsem dřív dávno na začátku, to bylo to, to, OG si pamatujou, jsem natáčel s tady jménem Bedream a přímo tvůrce té horovky tak mi přímo napsal e-mail, že bro, tady máš klíč na moji další hru. Já jsem říkal, wow, člověk se dá pauzu na měsíc a člověk prostě dá klíč na nějakou hru, co dřív natáčel. To bylo drsný. <laughs> ale než abych jsem si řekl, že přímo půjdu na natáčení, prostě horověk, jak jsem byl, tak udělám úplně něco jiného. A to byla ta challenge v notice. A při tvoření toho videa jsem přemýšlel, jak a co s tímhle tím kanálem, protože prostě v tom stavu, kterým je, tak prostě nemůžu ho dát dál, nebo můžu, ale podle mě to nemůžu dávat pro v prodloužený dlouženou dobu, kam chci, protože já, já nemím končit nějak blízko s YouTube, nebo nechci minimálně skončit nějak v blízké době s YouTubem. Takže jsem se rozhodl, že budu natáčet i různé hry, samozřejmě horovky budou vždycky mo hlavní moje část mého kanálu, ale taky bych jsem chtěl dělat vlogy, nebo ne přímo vlogy, spíš jako povídací videa. Přece jen tento kanál není jenom můj, ale díky vám může tato naše skromná komunita růst. A taky challenge ve hrách, jak byla ta sobná okay, tak by jsem chtěl dělat, ale to, to, to opravdu dlouho trvá na vytvoření. Vlastně takový malý spoiler, jenom 13 hodin jsem natáčel to video. Když to schrnu, jsem zpět, zase budu natáčet denně, denně obden, budu natáčet i další videa, jen hororovky a budu se snažit s váma nějak víc spojit. Dobrý, to je všechno pro já doufám, že jste se soužili. I přesu, že, jak říkám, to se je takový povídací. A uvidíme se u další videa. Bye, bye!